O Karlovi ale až za chvíli začínáme Darou Rollins, takže se pohodlně usaďte. Čtvrteční Top Star startuje právě teď. Krásný večer. Letošní rok se pomalu, ale jistě chýlí ke konci a přichází tradiční bilancování. Pro Daru Rollins bude bohužel vzpomínka na rok 2016 už navždycky bolestná. Ztratila totiž dvě milované osoby, tatínka a nejlepší kamarádku. Musí jít ale dál a rozveseluje se třeba kubánskou hudbou. Rukodělné Vánoce možná čekají Michaelu Maláčovou. Jejímu manželovi Zdeňku Bakalovi totiž hrozí zabavení veškerého majetku, což vzhledem k tomu, že jde o jednoho z nejbohatších Čechů vůbec, je poměrně zásadní záležitost. Více informací už má pro nás Míša Široká. Nejsledovanější hokejová přítelkyně současnosti Veronika Kopřivová je už několik dní v České republice. Chudáka Jardu Jágra musela nechat na Floridě samotného kvůli charitativní akci, která začíná už za chvíli a na které je i Lenka Špilarová. Doufám, že právě s Veronikou. Jsou domy, které mají alespoň symbolický svícínek v okně, pak některé, co mají osvětlené i stromy na zahradě, no a potom ty, jaké vidíme v amerických filmech. Světýlka, kam se podíváš? Hádejte, kdo má takový světelný skvost v Otvovicích. Karel Gott se nedal zlomit ani další operací páteře a opět mu patřilo pódium. Tentokrát zaspíval v Malostranské besedě uzavřené společnosti společně s Monikou Absolonovou nebo Evou Pilarovou. Zlatého Slavíka vystoupení opět nadchlo a ti, co měli možnost ho vidět, tak ty nadchlo ještě víc. Teď sice klesnu v očích stovkám mužů, ale nebudu lhát. Nikdy jsem neviděla Hvězdné války. Žádné. I já ale vím, že premiéra dlouho očekávaného nového dílu je právě dnes. To šílenství totiž nejde přehlédnout a nešlo si ho nevšimnout ani na včerejší slavnostní premiéře. Vánoční večírková sezóna je v plném proudu, takže já letím na ten primácký. Nebojte se, kamera Top Staru bude u toho. No a vy si užijte dnešní večer s doktorem Dokonalý. Dokonalý večer vám všem.